Zdravím. Dneska trošičku z jiného soudku. Dneska bych vám chtěl ukázat nebo vysvětlit, proč některým z vás a jako i mě dříve nechtěli kvést citrusy. Mám tady jeden citron, který vlastně pochází větvička z Itálie, dovezená do Čech, zasazená a každoročně mi ten stromeček plodí. Chci vám vysvětlit, v čem je prostě ten problém, že máte krásně bohatý takovýhle keříček a přesto nemáte květy, nemáte plody. Já tady mám už jeden Eliško otočit takhle. Eliška, mě to tady musí držet, protože já ten stromeček mám podepřený, do bílý. Pojďte se na takovýhle krásný citron, jaký tady je. Jo. Vidíte, ono se mi to právě naklání na tuto stranu, já to mám jinak podepřený, takže proto to drží Eliška. Jo. A chci vám jenom ukázat, že tady mám několik vlastně během roku narostlých citronů. Ten už je jakoby nejstarší, vidíte. Jo. Pak jsou tady další, jo, ty už taky začínají žloutnout. Jo, velký. Pak tady mám i menší, který ještě samozřejmě dorostou. A už se tady objevou i další květy. Poupata. Já teď tady, jo, podívejte, ale já teď nemám sice brýle, ale už je to tady vidět, tadyhle. Jo, tady je vidět. A určitě tadyhle taky vidím. I bez brýlí dokonce. Trošku na to posvítíme. Jo, tady je to taky vidět, jo. Eliško, otočila se zpátky. Ale mě to drží, jak to nespadne. Jo, pojďte, tady už začíná to rozkvétat, jo. Takže to je vlastně, abyste viděli, že na jednom stromečku můžete mít úplně všechno. Od květů až po zralé ovoce. A jak toho teda dosáhnout? Předpoklad je tomu stromečku udělat jaro, léto, podzim, zima. To je prostě základ. To znamená, v létě klasika mít to prostě někde, pokud možno na zahradě nebo prostě venku, pod čirým nebem, nechat to na sluníčku zalévat, jo, tak jak byste se o to normálně starali, ale v zimě je potřeba to někde mít v chladu. Samozřejmě mráz to nesnese, aby bylo, já nevím, 5 pod nulou, to jako ne, ale kolem nuly, kolem 1 stupně pod nulou, to ten stromeček krásně přežije. A to je to důležité, aby vám vůbec ten stromeček vykvet. To znamená na 3 měsíce, aby byl někde, ale musí to být teda na světle, jo? Musí být hodně světla a samozřejmě chlad, aby to bylo, já nevím, mezi tou nulou a třeba 10 stupněma. Nebo prostě nějaký chodby, nebo prostě takovýhle prostě prostředí, aby ten stromeček dostal. A potom vlastně v zimě, teď máme vlastně začátek března a vidíte, že už zase znova půjde do květu, už znova bude kvést. Jo? Takže opravdu velmi, velmi důležitý, aby ten stromeček měl zimu. Jinak, co se týká, do čeho zasadit, přesazuju ho tak zhruba jednou za rok, zeminu dám jakoukoliv, jakou mám po ruce, vůbec si s tím nelámu hlavu, prostě nějakou, třeba i od krtka, je to jedno, protože ten stromeček nebo každá rostlinka žije v zemi jenom proto, aby prostě měla nějakou oporu, aby ty kořeny něče rostly. Jo? Samozřejmě potom do toho květináče musíte dávat nějaký živiny. Já dávám vyperu filtr z akvária a ten vlastně vypranou vodu dávám jakoby hnojivo. Takže to už si potom každý zvolíte sami, co se vám osvědčí, co vám bude vyhovovat a jaký máte vlastně možnosti. Jinak samozřejmě existují speciální hnojiva čistě na citrusy, takže i takhle můžete. Jo? Já jenom to, že to prostě dělám tím způsobem. Takže podívejte na to, jinak samozřejmě kterákoliv větvička se takhle ustřihne, ta koncová, jo, ta, která ještě vlastně nemá jakoby hnědou kůru, která je vlastně úplně nová, jakoby jednoletá, tak když se ten konec dá do stimulátorů, zasadíte do země, tak máte zase novou rostlinku. Jo. Je to vlastně takovej, jak se říká, jeho klon, jeho další. Takže to jenom abyste viděli, že je opravdu i na takovýhle roští, jo, protože ten stromeček samozřejmě si udělá pod tím širým nebem to svoje, udělá si co chce. Jo. To znamená, vidíte, že i třeba někde listy chybí, jo. Ten stromeček je prostě schodil, když se mu třeba zdálo, že na něm bylo moc sluníčka, nebo že prostě to bylo naopak, jo, nevím, ale
stříhám nebo nestříhám skoro vůbec. Jo, ten stromeček se s ním poradí sám, jo, občas přijde taky nějaký vítr, že jo, ten stromeček se mi i dokonce povalí s tím květináčem, ale jak říkám, mám to hodně zafixovaný, protože je potřeba, aby to mělo nějakou oporu, protože pak, když to ještě otočit, když to pomalu, když to má potom takovýhle plody, jo, a teď to má vlastně na této staně, tak to pade. Můžeme i spočítat, takže jeden, druhej, tadyhle jsem někde uprostřed viděl taky, no, takže třetí, čtvrtý, pátý, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, jo, a tamhle taky ještě jeden, dvanáct, tady tam vidím třináctý, jo, ono tam ještě možná něco bude, jo, takže jo, a koukejte se, a já v rychlosti doběhnu pro nůž a zkusíme si ho nakrojit. Tak, omlouvám se, že jsem byl takový nepřipravený, ale už ho tady mám. Takže, sklidíme. Koukněte. Mohl jsem možná vzít i váhu a sváně ho zvážit, ale podle ruky uvidíte, že to opravdu žádný mrně úsek není. Z takového květináče vidíte, co to má plodu. Jo? Takže jdeme nakrojit. No. To je síla. Normální prostě opravdu citron, který, já nevím, nechci říkat lepší z krámu, horší z krámu, ale vlastně musí být lepší, protože není na něm žádný postřik, prostě nic, jo, je to doma vypěstovaný, jo. Samozřejmě asi ta úroda na rok nevydrží, to je jasný, ale jenom tak pro zpestření, pro zajímavost to je. Takže když pojedete potom někam do Středomoří, citron jde úplně krásně zasadit, opravdu stačí tu roční větvičku, stimulátor do země a krásně vám to zakoření. Tam se nechá říct, že možná 90% těch větviček se uchytí. Jo. Určitě se vám neuchytí mandarinka. To i když to už jsem zkoušel a prostě mandarinka na tohle to je takový prvít, ta prostě ne a ne. Jo. Takže mandarinku těžko takhle naklonujete citron. Jo. Takže myslím si, že asi to bude všechno z mý strany. Koukněte na to ještě jednou, takhle to prostě vypadá, klasický citron, kdybych, jo, a už mi to kape, jo, už se křiním. Tak jo, takže když se udělám čajíček, nakopu citron do čajíčku a vám popřeju takovýhle krásný pěstitelský dovednosti. Nehlejte na to, jak ten stromeček vypadá, hlejte na to, jak se o něj postarat. Mějte se fajn.